Jsem zpátky. Jsem zpátky. Ale tak trochu jinak. Tohle video si udělám pořádné. Takže se můžete těšit. Nebo tak ne. Co to je za houbu? To je nějaká slonice podle toho, co já si pamatuju. No, tak si vezmu to. Třeba tohle. Dejme to do pouště. Tak. Tohle. To tak. Ale zbytečný. Tak. Jsme na to. První, co jsem udělal, položil jsem kytku. Dej mi sluníčko. Sluníčko, tak. Takže ona. Slumík. No. Máme tu tu menu. Já doufám, že to vydrží. No, výborně další. Prosím, slovíčko, tak, rychle, končí. Ne, další. Co mám dělat? Kámo, on to neprodukuje sluníčka, ale si děláš srandu. Vážně. Bomoklet. Ty co s tímhle? Co? Kámo. Co mám dělat? GG. Výborný, jupi, no, úplně jsem veselý, no. Úplně jsem veselý. Brum. Já ze mě srandu. Jako vážně. GG, to mám dělat, co mám dělat? Co mám dělat? No já nemůžu. Já nemůžu nic dělat. OK. Co jsem to udělal? Tak vezmu tohle. Noobs and the noob are coming. Dělá ta kytka něco. Takové z blízkosti. Ano. Už chápu. To jsem to minulý kolo prohrál. Tak tohle je s tím plantem, nebo jak se to říká, je teda v pohodě. Ne.
proč? Amo, amo. Co mám dělat? Ale to nejde. To nejde. Amo. Na to nemůžu položit. Skýšu po mě. No tak ne, jupí. Mám něco nového, absolutně nevím, co to dělá, se to produkuje ty sudíčka. Jdeme na 12. Help me. Trochu dost tam je. A jak to mám zvládnout? To mi produkuje tak málo sluníček. Kámo. 15. Tralejo, tralala. Bombardino, krokodýle. Please. Come on. Tak. Prosím. Asi dostanu nedostanu zkoušku. Velostry. Ne. Vidím tu velký špatný. Ne. Let's go! Vyhrál jsem další hru. Tohle si myslím, že by mohl být konec. Pokračování si dáme příště, ne? Tak. Si dáme takovou novou básničku pro vás, jako ne děcko, jakoby na YouTube, když bude konec, tak si dáme tohle. Plenveho zombies natačím a Roblox nebo Brawl Stars. Konec.